Čau, já jsem Ubi a vítám tě u dalšího dílu Jojo Inspektora. Naše video Problémy s jojem mělo velký úspěch a proto jsme se rozhodli natočit i druhou část. Před shlédnutím tohoto videa ale doporučuji opravdu kouknout ještě na tuhle první část, link najdete dole v popisku, protože jsou v něm řečeny dost důležité věci. Takže jdeme na to. Minule jsme se bavili o problémech s ložiskem, pedama nebo stringách. Jestli máte problémy s tady těma třema věcma, tak se koukněte právě na to minulý video. První věc, který bychom se chtěli věnovat, je jaký prostředky používat na čištění a mazání ložisek. Často se nás ptáte, jestli můžete používat WD-40 nebo jiný mazadla nebo jiný čistící prostředky. My na čištění ale doporučujeme nejvíc benzín do zapalovačů, můžete ho sehnat v jakýkoliv trafice a máme s ním už více jak 15 letou zkušenost a vždycky fungoval úplně skvěle. Takže doporučujeme především ten. Benzín, se kterým máme nejlepší zkušenost, jsou od značky Zippo anebo od značky Ronsonol. No a na mazání ložiska doporučujeme především a hlavně tady ty olejíčky od Jojo Factory. Pro ty, kdo v tom ještě nemají úplně jasno, tak to zopakuju ještě jednou všechno. Pokud se ložisko vrací moc, tak ho vyčistím v benzínu do zapalovačů a pokud naopak se vrací ložisko málo, tak na to použiju jakýkoliv olejček od značky Jojo Factory. S tím, že olejček Longspin a Dark Matter se vrací trošku míň a olejček Loop lomeno Response se vrací trošku víc. Teď už v tom má snad každý jasno, ale pokud furt tápete nebo nevíte co a jak, klidně se nás ptejte do komentářů a my vám odpovíme. Další věc, se kterou máte často problém, je osička. Ptáte se nás, jestli je problém, když se osička trošku vyklá, nebo když není úplně dotažená, anebo když je osička jednou tam a jednou tam. Nemusíte se bát, nic z toho není problém a nejedná se o žádnou závadu. Osička je v joju víceméně na volno a může tak cestovat z jedné půlky do druhé půlky. Pokud jojo funguje tak, jak má, tak osičku vůbec nemusíte řešit a můžete ji nechat na svém místě. Pokud osičku potřebujete nutně vyndat, tak k tomu doporučujeme použít buď to multitool, anebo kleště. To ale jenom v případě, když dírka na multitool není vidět a je potřeba to vyndat z druhé strany. No a pokud budu používat ty kleště, tak si na osičku dám ještě kousek papíru nebo látky, abych kleštěma nepoškodil osičku. Dále máte problémy s vyndáváním ložisek z jojí. Jsou joja, ve kterých je ložisko opravdu napevno a je těžký ho z toho vyndat. V několika návodech jsme vám doporučovali vyndat ložisko kleštěma. Pokud ale máte doma multitool, tak je to ještě lepší, protože s multitoolem opravdu jde vyndat 99% ložisek. Kleště můžou ložisko poškodit, to znamená, že, jak jsem říkal už předtím, nejvíc doporučujeme multitool, který ložisko vyndá skoro 100%. A nyní vám předvedu, jak správně vyndat zaseklé ložisko. Takže v případě, že bych chtěl vyndat ložisko z tohohle šatra, tak jak budu postupovat? Rozebral jsem jojo. Prvně můžu zkusit ložisko vyndat jenom prsty, ale to většinou se nepodaří. Takže následuje vzít do ruky multitool. Co rozhodně nedělejte, je to, že strčíte multitool do ložiska a začnete ho takhle páčit jenom na jednu stranu. Nedoporučujeme to, můžete tím ložisko zničit. Co ale doporučujeme je to, že postupně zatlačíte, pootočíte multitool v ložisku a opět zatlačíte. A jak můžete vidět, ložisko se ze všech stran postupně vyndá a potom už bude mnohem snazší ho takhle vyndat celkově. Ještě jednou to teda shrnu, ložisko nepáčete najednou, dejte tomu čas, postupně zkuste vytlačovat to ložisko z různých stran a časem se podaří vyndat. Často napíšete, že máte obavy, že vaše jojo je nevyvážený a že se naklání na jednu nebo druhou stranu nebo že se prostě netočí rovně. Nemusíte se ale ničeho bát, jde o normální fyziku. Pokaždý, když jojo roztočím, tak se mi začne naklánět na jednu ze stran. První věc, která tomu dost pomáhá, je ta, že jojo hodím úplně rovně. Nebude takhle nakloněný, když ho házím, nebude takhle nakloněný, ale fakt přímo rovně, aby se vydrželo točit co nejdýl rovně. Další věc, která tomu dost pomáhá, je ta, že když jojuju, tak si při každém string hitu můžu to jojo trošičku narovnat. Tím, že zatlačím na jednu ze stran. Pokud nevíte, jak tohle vyrovnávání funguje, asi nejlehčí je si to vyzkoušet na trapéze a tím zjistíte, jakýma pohybama jojo můžu natočit na jakou stranu. Zkušený jojer tohle dělá během celého komba a narovnává si tak svoje jojo od začátku až do konce. Poslední věc, který se v tomhle videu budeme věnovat, je vibe neboli wobble. Vibe znamená, že jojo nemá úplně čistý chod a vibruje. Jestli jojo má vibe anebo nemá vibe, poznám tak, že když jojo hodím, tak si k němu takhle přiložím prst a už na první pohled zjistím, že buď to tam jsou takový malinký vibrace, anebo jede čistě a nic neucítíte.
Pokud je vibe malý, tak to vůbec nemusí ovlivnit to, jak se s jojem jojuje, ale když je ten vibe větší, tak už to vadit může. Vibe může vznikat několika způsoby a ten úplně nejčastější je ten, že s jojem nechtěně třísknete o zem. Tahle věc se bohužel stává dost často, stává se i nám, někdy prostě neodhadneme dílku stringu a jojo bohužel místo ve vzduchu skončí na zemi. Vibe může vzniknout i tím, že jojo moc často rozšroubovávám, anebo tím, že ložisko vyndávám, jak jsem říkal předtím, špatně, že páčím moc a snažím se ho vytlačit moc velkou silou. Takže ještě jednou, nedělejte to. No a dalším důvodem vibeu může být i vadný ložisko. Jak můžete předejít tomu, aby jojo mělo vibe, je to, že se o něj budete dobře starat, že s ním nebudete třískat o zem, je to totiž delikátní mechanismus a je potřeba se o něj pečlivě starat. Pokud už ale vibe na joju máte a mlíko už je rozlitý, máme ještě pro vás pár tipů, který to jojo může zachránit. První metoda je ta, že jojo takzvaně vyladím. Udělám to tak, že když teda zjistím, že jojo má vibe, tak jojo zastavím, chytnu jojo za obě půlky a teď jojo povolím na jedné straně a utáhnu na té druhé. Tak teď se mrknu, jestli vibe zůstal anebo nezůstal, to znamená namotám jojo, vyzkouším. A pokud jo jede v pohodě, tak už to dál nemusím řešit, ale pokud vibe zůstal, tak opět zastavím jo a celý proces ještě jednou zopakuju. Do té doby, dokud nebude jo spravený. Pokud tady ten proces nepomohl, můžete ještě zkusit vyměnit ložisko anebo osičku. Je možné, že tady ty dvě věci se nějak pokazily a budou potřeba vyměnit. Pokud ani jedna z tady těch věcí nepomohla, nevadí, jo, můžete dát například kamarádovi, protože tady ty miniaturní chyby a vibey nemusí začátečníkovi tolik vadit. A nebo si můžete dokoupit například takovýhle protizávaží na pětáčku neboli freehand, protože při freehandu vám tak jako tak bude jo padat na zem a tady ty miniaturní vady tam stejně asi vzniknou. Tak jo, to je z tohohle dílu opět všechno, my vám děkujeme za sledování a pokud je tady nějaký problém, který máte a my jsme ho v tomhle nebo v tom předchozím díle nezmínili, napište nám ho dole do komentářů a my v příštím díle vylosujeme tu nejzajímavější nebo nejpalčivější otázku a tu odměníme tady tím synkem od Jojo Friends. Do budoucna určitě máme v plánu ještě natočit další díly Jojo Inspektora, který se budou věnovat vašim problémům a tam se budeme věnovat problémům, které nám zmíníte v komentářích a kterým jsme se ještě nevěnovali. Čus! A ještě jedna věc, v minulém díle jsme zapomněli zmínit jednoho vítěze, moc se mu omlouváme a kdo tím vítězem je, se dozvíte dole v komentářích.